Rodinný zábavný park Tongo v Hradci Králové. To je moře zábavy. Skluzavky, skákačky, prolézačky, dětská horolezecká stěna, autíčka a další překvapení. Spousta atrakcí, každá z nich přitom představuje jiný ostrov či mořský svět. Za jediný den tak můžete společně uskutečnit dobrodružnou cestu oceánem. Možnost zábavy a her za jakéhokoliv počasí, v létě i v zimě. Rodinný zábavný park Tongo se nalézá v západní části Hradce Králové v areálu hypermarketu Albert. Otevřeno je denně. Příjemné klimatizované prostředí. Rodinný zábavný park Tongo, to je moře zábavy. Více na www.tongohradec.cz.